Máme to krásně logo s tím, s tou spirálou a to vlastně značí, jako evokuje to tu pražírnu, ten buben, ve který se ty zrnička točí, změní barvu z té zelený přes ty béžový odstíny až po hnědu. Každý druh si pražíme jinak, každá arabika má svoji speciální chuť a vůni, jsou tam jemný niance v té chuti, takže aby zůstaly ty rozdíly zachovaný, tak to tak máme prostě vypozorovaný, který druh kolik chce a zákazníci můžou ochutnávat pořád kolem dokola, je co ochutnávat a je z čeho vybírat. Naproti se nakoupí dorty a u nás se k tomu uvaří dobrá káva. Svadební koláčky neměli, ale měli výborní kůčáky. No, ty budou mít ve čtvrtek. Dneska středa, zítra by je měli. No. Ale jinak tam mají dorty všechny. Víte, co my si tam dáváme? Banán v čokoládě. Že říkáme, to je ovoce, to není buchta, ovoce můžem. A nechcete teda k tomu uvařit malou kávičku? To dávám, no. A nechám to tentokrát opravdu na vás. Ale zkusíme něco úplně jiného. Něco výraznějšího, jemnějšího? Jemnějšího, určitě jemnějšího. Jemnější od té Brazílie, něco jemnějšího. Buď Mexiko, to má takovou jako bohatou, jemnou sněží chuť, nebo Salvador, ten já miluju, tam cítím jako hořkou čokoládu. Pak tady máme zajímavost. Pojďte si přivonět. Pojďte pěkně si přivonět. Budeme zvedat víčka, vy si tak přivoníte, no? To je naše poslední novinka a my vždycky tou novinkou jsme nadšený. To je ten obrovský maragojib, ta odrůda. To je zrno až zvoní. Já mám to takhle zvednu. To má hodně plnou, tak jako výraznou, říkám jako chlapský kafe. A Kuba, Kubička, jemňonka, stačí míň při praži, přivoňte. No. Teď zase mluvíme jako o kávě pro dámy. Jo, většinou dámy mají radši něco jemného. No, Kolumbie to je klasika, hodně plná, výrazná chuť. Indie, ta je ostřejší, třeba když jste zvyklí vařit si kávu s mlíkem. No a aby vám to nesrazilo tu chuť úplně, na to je Indie jako dělaná. Ale my si teďka uvaříme. Buď ten Salvador nebo Mexiko. Teda bych pravdu řekl, mě teda ze všech těch káv nejvíc voněla ta Kostarika. Já si k ní ještě jednou přivoním. Vesla. Jo. No. Tam je nějak voní nejvíc. Na první dojem je třeba dát Kostarika. A tady, když už teda jsme tady tak blízko, tohle jsou ty robusty. Přivoňte. To je jenom tak jako žitovka nebo nic moc. To je ten Vietnam. To je, ne, my je nemáme z Vietnamu. My máme jednu z Ugandy a jednu z Indie. Jo, ale je to takový drobnější zrnko, tím, že my si dáváme pozor, aby jsme tu surovinu koupili fakt nádhernou, tak máme několik zákazníků, kteří pijou robustu i čistou, ale většinou si koupí jeden, dva, tři druhy arabiky, nějaký procento robusty a namíchají si to. Je pravda, že to se teda nedá zrovnat, ty voní No. Takže ty máme málo doziček, máme tolik druhů, protože vždycky, když objevíme, že mají na skladě něco dalšího, tak nutně ji potřebujeme mít a začínali jsme se 7 druhy a dneska máme 11, myslím, ale někdy říkám zbytečně ty zákazníky matem, je ten výběr moc široký, stačilo by míň a tak. Takže si dáme do mlínku a budeme vařit. Já si dám taky, když tam. Určitě. To necháme vás. A dáme si do porcelánu, žádný kelímek. Souhlasím. Takže, normálně klasiku, 7-gramovou, žádný dopio, jo? Nebo jste chtěl zase tu dvojitu? Dneska pro změnu nespíš. Vám uděláme dopio. To si můžete přivonět. Jo, tam jsou ty jemnosti. Pěchujeme, já bych vyvinul cílu 25 kg. To znamená, že já musím vší silou. Chcete pomoct? Děkuji. Správný barista by mě nedovolil na ten prsáhnout. Budete chtít zase našlehat mlíčko? Určitě. Takže to budete. Protože používáme mlíko jenom horký, to znamená našlehaný, žádný balený mlíčka, žádný. To je vlastně.
No, líp se čím víc tuku, tím se víc našlehá, jo, takže my takový nějaký ty polotuční používáme a tak. No. Tak, ale teď vám prozradím ještě zajímavost. Budeme se chviličku dívat na tu pěnu. A v tom klínku to nebylo vůbec. Dívejte se, jak se nám začíná v tom dělat taková kresbička. Tak jako vlnky, když se díváte z letadla na moře. Tomu se říká tygřina. A to se vám v té pěně udělá jenom na čerstvě pražené kávě. Každý stroj, trošku slušný, nějakou pěnu udělá. Ale jakmile je v tom ta kresbička, tak víte, že je to z čerstvý kávy. A vy myslíte tohle co? Tohle, takový ty flíčky. No, ne tohle je od té páky, ale tyhle ty kresbičky. Možná, když budeme dělat to druhý z tý jedno páky, tak možná bude ještě výraznější. Stranu. Tak. Může to vypadat jako cappuccino nebo to macchiato menší? Klidně tohle stávám. Je nejdřív pár vteřin taková ta předextrakce, pak teprve to domáčknu a začne to kafíčko. Co to je předextrakce? Je tam určitý tlak, ta pára, jo, takže já to otevřu na půl, tam se to jakoby víc nahřeje, pak teprve začneme extrahovat, začne to kafíčko téct. A když se ještě vrátím jakoby ke způsobu té přípravy té kávy, neznehodnotím to kafe, když to udělám jakoby na způsob Turka? Ne, když to udělám přes tady tenhle ten stroj, tak přes no, to víte, ty presovače všechny, ty z té kávy dostanou to nejlepší. Rychle, během pár vteřin a to nejlepší. Nejsilnější aroma, nejvýraznější chuť. A čím díl ta extrakce trvá, nebo teda to stojí na tom Turku, tak už tam začínají ty škodliviny, ty látky, které by tam vůbec být nemusely. Ale tu chuť a vůni dostaneme z té kávy během prvních pár vteřin. Čili ty presovače, zvlášť ten Marzocco italský, to jsou úžasné mašiny, ty s kávou umí dobře dělat. Takže to je úplně nejlepší způsob přípravy kávy. A nebo ty moka presy, takový to propaření. Ale musíte mít plotínku, postavit to na plotínku. Myslíte takový ty malinkatý korvičky, jak se do spodu dá kafe a nahoru voda? Nebo naopak? Naopak, ve spodu je voda, tady máme sítko, zaplníme kávou, postavíme na plotínku a ono skrz tu kávu se ta voda propaří, nahoře navyteče. To jsem se právě chtěl dostat tady k tomuto přístroji, protože já to testo doma mám, my to tam máme zaprášený někde na kredenci. No to vůbec... opražte a použijte. Takže spíš než zalývat Turka, tak... Ten Turek, to je to nejhorší, co v kávě děláme. To je jakoby ta nejhorší příprava. Zrovna v Turecku, tam vaří kávu v těch džezvách, ale to je zase úplně jiná příprava. Tam to nechávají jakoby několikrát skypět a stejně to slejou. Taky se to nepije s tím Turkem, bo nestojí to na tom Turku. Jo? Takže dalo by se říct, že zalivání kafe vodou, to, čemu říkáme Turek, je spíš jakoby česká specialita. No, to nikde neznají, je to vůbec. Všude byste tomu divili. No, to... A tu latiérku musím držet takhle trošku šikmo, ta tryska se tak jako přistává vzduch a držím to takhle, ne za ouško, protože těma prstama kontroluju teplotu, jestli už mám to mlíčko dost teplý. No takže latiérka se drží tímhle způsobem. Latiérka je co? Latiérka je konvička na mléko. Laté je mlíčko, to nám všechno ty Italové nás naučit. Takže abych to nespletla, tohle bylo dopilo. A to je čistá mléčná pěna.
Jo, nalila jsem si tam mlíka čtvrtinu v konvičce a teď mám konvičku plnou, jo, takže vám můžu dát takovouhle kopici mlíka, přitom jsou to jenom bublinky. Takže by byla šikovná, jak vám tady vykresli takhle jablíčko s ťopkou. Ne, já jsem šikovná. Tady je cukřík, že? Že i takhle, to je jak na kousnutí. Já vám můžu ukázat ten moka press, my je taky máme. A máme je od té firmy Bialetti. To jsou nádherný nerezový, já vás takhle malinko obejdu. Je to ono, co jste měl na mysli. No, tohle, to, co máme my, to je taková, jakoby, jde to takhle, takové jehlantoje a na konci je taková hubička, ale víceméně to je ten princip. Určitě. Akorát tady je tady to dáte vodu, tohle je ten největší, jako na šest šálků, šestišálkovej. Takže tady dáte vodu, tady jenom nasypete kávu, lehce uhladíte, urovnáte, nepěchujete. No, protože tam se takovej tlak nevyvine. Tady máme těsniničko, druhý sítko. Šroubujeme, postavíme na plotínku. A teď už jenom posloucháme, jak ta voda začne kypět, tak se skrz tu kávu propaří a tady nám vyteče. A my slejváme čistou kávu z toho moka presu, i to udělá trochu pěny, ale je třeba rozlišovat hrubost smetí. Sluchem, nebo se podíváte, jednou, dvakrát uvaříte, už to budete přesně slyšet, a už to zabublalo, už mám kafičko hotový. Když to vyvaříte úplně, tak se vůbec nic nestane, je to nerez. Ale záleží na jemnosti nebo hrubosti mletí. Jo. Každá příprava chce jinak tu kávu namlít. Nejjemnější mletí to jsou ty turky, jazzy, to je to pudrový mletí. My máme na mlínku 8 stupňů, jo. Další jsou ty presovače, překapávače, různý přes filtry, pak ty moka presy. Nejhrubší mletí je pro French presy. To je zase jakoby francouzská příprava kávy. To je tamto sítečko. Nasypu hrubě mletou kávu. Měla by být hrubě mletá asi tak jako cukr krystal. Dává se trochu víc, než bychom si, trochu víc než 7 gramů na jeden šálek. Nasypu kávu, z vadny konvice zaleju vroucí vodou, nebo voda by měla mít asi 95 stupňů, nechám stát. Ona ta káva, jak je hrubě mletá, tak nám tady vytvoří takový kožich. Ona se zvedne, počkám 3-3,5 minuty, promíchám, nasadím to sítečko, to je takový silikon, má takový límeček kolem, lehce nasadím, uzavřu, stlačím, tím ji vlastně předsedím, ten logr je dole, tady mám čistou kávu a hned slejvám do šálku. Že to zase na tom logru nestojí, že ta příprava by neměla nikdy být delší než 4 minuty, protože to je tak maximum, pak už se tam loubujou ty tří sloviny a ty věci, které v kávě být nemusí. Pražíme denně, protože máme pražírnu malou na kilo kávy, to znamená, že stačíme vyprodávat, můžeme mít minimálně 10 druhů a pražíme vždycky ten druh, který potřebujeme, nebo si zákazník zavolá, napíše mail, pokud chce větší množství kávy. A kolem Vánoc vůbec ta naše pražina nestačila, pražili jsme od rána do noci, aby jsme pro všechny zákazníky měli kávu. No. Já vás teda poprosím, tak, jestli bych mohl poprosit o sklenku vody. Vod máme spoustu. Z modrého skla, to znamená, že bude zdravější. Tak, vy se obsloužíte. Vodou nešetříme. Ke kávě voda patří. A když máte kafičko s mlíkem, tak tam to není až tak nezbytný. Světně. A voda, když je v modrým skle, tak je lepší? Nám někdo poradí. Takže modrý sklo, dobře to vypadá. A opravdu se říká, že té vodě to dělá dobře. A míváme tady vodu, i která stojí na růžovém křemenu. To té vodě dodá zase ještě něco dalšího. Tady ho máme. Dneska nemám ten správný džbán, aby mohla voda stát na růžovém křemenu. Křemen si pak dáme, když je úplněk,
aby se nám zase ve sluneči, v měsíčním světle ozdravil nebo očistil, nabil. Můžeme ho používat dál. No máme tady různý dárečky a jak jsme jedna radost, tak nám lidi nosí různý ty andělíčky a tak. Tamhle nám malířka na skle udělala takovej nádherný to malovaný sklo, to máme tam na okně, tam máme napsáno jedna radost. Pražitné je takový jednoduchý přístroj, je to jenom poloautomat. My si nastavíme teplotu, přístroj se nám sám zahřeje postupně. Tady si navážím to kilo kávy. Když je teplota tak přes 100 stupňů, nasypeme. Trvá to 50-55 minut. Ten proces je dlouhý, protože se káva nejdřív zahřívá. Když je správně pražena, ten proces toho prozdušňování, ty rotace trvá dál a káva se chladí a když má kolem 50 stupňů, tak ji teprve vysypeme ven. Ten proces je docela složitý, protože každý zrníčko je v několika takových slupičkách a ty stříbrné slupky se musí vyloupat, to zrníčko jako trochu popraskat, malinko se zvětší a tady v tom filtru se ty slupičky schromáždí a ty zrníčka vysejpáme úplně jako čistou, krásnou surovinu. No. Takže takhle vypadá čerstvě pražená káva, čistěnka, vonavá, lesklá. A někde v obchodě třeba vidíte, kde mají taky praženou kávu, že jsou na ní takový jako lesklý flíčky, taková jako mastnota, takový jako olejový skvrnky. A to právě bohužel se stane, když je napražená dlouho. No, protože se tam ty olejčky aktivují, takže jakmile ta káva vypadá taková jako spocená, to znamená, že už není čerstvá. Že takhle vypadá čerstvě pražený Salvador. No, každý den pražíme třeba 5-6 kilo kávy, takže u nás není nikdy káva díl než 3-4 dny, že vždycky napražíme to, co zrovna doprodáváme a co je třeba doplnit. Jak dlouho jste tady? Rok a půl, druhý rok, dvoje Vánoce jsme tady už. Ale ty informace, co máte, tak to asi jako vy nemáte za ten rok a půl, to určitě jste... Ne, já jsem studovala potravinářství, no dcera zase hodně cestovala, to znamená, že se dovídala zase z úplně jiných zdrojů, pak si udělala nějaké ty školení k té kávě a k živnostenskému listu a tak. A i z knížek, jo, to se prostě, když se o to člověk zajímá, tak ty informace si najde, no. A lidi se ptají a to znamená, že zase mě dají nějaký dotaz a když to vím, tak můžu odpovědět, když to nevím, tak se pídím potom, aby jsme se něco dověděli. Takže o kávě se dá krásně vyprávět. No. A je to pochutina vlastně, takže každý, kdo jde na kávu, tak se prostě na ten zážitek těší, takže jsou lidi příjemně naladění a mají čas si tu kávu užít a prohodit pár příjemných vět, takže vždycky je to příjemný. A máme tu bezlaskušenost, že u nás ještě nebyl nikdo naštvaný, nikdo, kdo by tady na nás hrubě mluvil, nebo se urážel, nebo nás urážel. Vždycky jsou tady sami bezva lidi, bezva zákazníci. Takže to se nám moc líbí. Dobrý den.